Je to taky tu první zpravodajský přehled tohoto týdne. Vítám vás, pěkné ráno. A rovnou navážu na Jirku, vyjádření, na které ve Francii čekají občané i politici. Prezident Emmanuel Macron. A teď detaily k některým z témat. Ve Francii doznívají sobotní protesty kvůli rostoucím životním nákladům. Vyjádřit by se k nim měl i prezident Emmanuel Macron. Ten nepokoje zatím nekomentoval. Jeho večerní vystoupení v televizi ale má přinést zásadní oznámení. Ještě předtím se setká se zástupci odborů, zaměstnavatelů, předsedy obou komor parlamentu a členy vlády. Ministr financí Le Maire už odhadl, že násilné demonstrace budou mít vážný dopad na ekonomiku. Demonstrací se v sobotu zúčastnilo víc než 130 tisíc lidí. Spor uvnitř vlády o miliardy do zdravotnictví. Šéf rezortu Adam. V tradičním čase 6.20 se podíváme na podrobnou předpověď počasí. Jaký bude druhý prosincový týden, to nám řekne meteorolog Jan Šrámek. A jak už jsem říkala v úvodu a 10 minut před 7 se podíváme do Brna. Na tamním hlavním nádraží totiž včera začala roční výluka. Jaké komplikace to přineslo a na jaké zázemí se mají cestující připravit na tom náhradním dolním nádraží. Vše zjistíte v živém vstupu z Moravské metropole. Bylo 6:45 a to je čas na další krátké zprávy. Pěkné ráno. Končí neformální zasedání vlády na zámku. A po počasí a dopravě jsou tu zprávy. Je 6:30. Dobré ráno. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch navrhuje skokový. Teď ale očekávané pondělní události. Pěkné ráno. Další den debaty o brexitové dohodě má na programu. Vítám vás u nich. Je 7:00. Dobré ráno. Vyjádření, na které ve Francii čekají občané i politici. Teď další témata dopodrobna. Ve Velké Británii stoupá nervozita před klíčovým hlasováním o podmínkách Brexitu. Theresa Mayová odmítá úterní schvalování dohody s Evropskou unií odsunout a vyjednat pro zemi lepší smlouvu. A to i přesto, že dosavadní vývoj nasvědčuje tomu, že premiérka nezíská v parlamentu dostatečnou podporu. Poslanci mají námitky hlavně proti postavení Severního Irska. Například v 7.20 se podíváme do Jeseníku. Tamní správa chráněné krajinné oblasti totiž povolila už druhou výjimku a umožnila kácení v přírodní rezervaci Suchý vrch. Postup kritizují ekologové. Víc v živém vstupu Pavla Habrama. A taky téma, které jste už ve studiu 6 několikrát slyšeli a ještě uslyšíte, protože Francie podle expertů zažívá nejhorší protesty od roku 1968. Bilance protivládních demonstrací už čítá víc než 135 zraněných a tisíce zatčených. Jirka se o tématu bude bavit s novinářem Hospodářských novin Adamem Černým v 7.50. A já přidám krátké zprávy. Pěkné ráno. Do Česka přiletí srbská premiérka Ana Brnabičová. Na zámku. A ranní informační servis teď doplní zprávy. Pěkné ráno i ode mě. V celém Německu se ráno zastavila dálková železnice. Je přesně 8:00, sledujete zprávy České televize. Dobré ráno. Vyjádření, na které ve Francii čekají občané i politici. Prezident Emmanuel Macron okomentuje protesty, které. A teď detaily k některým z témat. Ve Francii, jak už jsme říkali, doznívají sobotní protesty kvůli rostoucím životním nákladům. Vyjádřit by se k nim měl i prezident Emmanuel Macron. Ten nepokoje zatím nijak nekomentoval. Jeho večerní vystoupení v televizi ale má přinést zásadní oznámení. Ještě předtím se setká se zástupci odborů, zaměstnavatelů, předsedy obou komor parlamentu a členy vlády. Ministr financí Le Maire už odhadl, že násilné demonstrace budou mít vážný dopad na ekonomiku. Demonstrací se v sobotu zúčastnilo víc než 130 tisíc lidí. Prezident Macron se navzdory výzvám, aby se k dění kolem protestů vyjádřil, na veřejnosti neobjevil od 1. prosince. Dnes večer ve 20:00 ale v televizi hodlá promluvit k národu. Spor uvnitř vlády o miliardy do zdravotnictví. Šéf rezortu Adam Vojtěch chce zvyšit. A zaměříme se třeba na to, jak vidí současná zahraniční generace Českou republiku. Na to odpovídá výstava v Galerii českých center v Praze. Na výtvory mladých umělců z 10 zemí se blíže podívá Lada Kolovratová v 8.20. A tradiční pondělní bod podzimního studia 6. I dnes přivítáme pár, který vypadl z 9. řady taneční soutěže Stardance. Tentokrát to bude herečka Veronika Arichteva a její tanečník Michal Necpal 10 minut před 8. Teď ale další krátké zprávy. Pěkné ráno i ode mě. Další den debaty o brexitové dohodě má na programu Dolní komora britské. A o 8:30 je čas na další krátké zprávy. Pěkné ráno. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch navrhuje skokový růst. A jaké události dnes očekávat, to se dozvíte právě teď. Pěkné dopoledne. Končí neformální zasedání vlády na zámku.